Takže ahoj lidi, Čau. já už vítám u mého dalšího videa a mé další video bude tedy 10 otázek a mělo to být i s komentáři, ale já nic nenašla, takže jsem si vzala k pomoci ségru a ta se mě vlastně bude ptát na jednotlivé otázky a mělo by jí být vlastně 100, ale já jsem jich udělala 10, protože asi 7:30 a nechtěla bych to, aby nebyla na hodinu, takže potom další video bude teda, co bude? Trochu blíž. Potom bude co? Nějaké video? Nějaké třeba vymyslíme ještě potom. Potom nějaké vymyslíme, já vám to napíšu do popisku. A já to nebudu zdržovat a jdeme na to, takže se mě ptají na první otázku. A můžu na jakkoliv? Mhm. Ty jsi naposledy dala kokový pusu. Asi před rokem. Počkej, ještě jednou, to možná nešlo slyšet. Mhm. Když jsi naposledy... Počkej. Lol. Tak, Když jsi naposledy dala kokový pusu? asi před rokem a byl to Adam a já jsem s ním ještě chodila, takže jak tak. Dobře. Druhá otázka. Takže jich je 10, jo? Ano. Druhá otázka. Kolik ti bylo, když jsi chodila do 3. třídy? 8 a 9. Kolik jsi měla kuku? Ve 3. třídě? Ne, normálně, jako slyšet. Za celý život asi 5 nebo 6. Co se ti nejvíc povedlo jako za celý život? Kde jsi jako co nejvíc uspěla jako celý život? Já nevím, jak to myslíš, jako. Jako třeba, když jsi jako třeba něco nakreslila, jako třeba příklad, když jsi třeba jako něco nakreslila, třeba ve 3, a třeba se ti to nelíbilo, tak jsi to prostě jako vyhodila, nebo jsi s ním prostě něco udělala a v 5 nebo 8 prostě si nakreslila lepší obrázek, takže to jako prostě to nejlepší prostě, co jsi udělala, jako, co se ti jako nejvíc podařilo, Tak co jsi nečekala, že se ti to stane a tak. Tak jako já jsem měla jednu trému v 8 a to jsme byli vlastně na tom vánočním kamionu Coca-Cola. A jak jsem byla na tom Elfovi a vlastně jak jsem zpívala, tak jsem měla strašnou trému. A vlastně úplně na konci té písničky, kterou jsem složila, tak jsem už se vlastně moc nebala, protože mi lidi tleskali a už to vlastně bylo lepší, takže si myslím, jako, že už bych to zvládla jít zase na nějaký koncert nebo něco. Takže 5. otázka. Co jsi tam jako všechno dostala, když jsi tam byla jako? Tak kamionek malý a ještě tady byla jedna lahvička. Z toho máme ještě, tam byla vlastně takový Coca-Cola a vlastně v tom vánočním kamionu jsme byli a bylo to v Ostravě, takže to bylo úplně super. Pak nějaké sladkosti a vlastně za zpěv jsem čekala, že něco dostanu. Takže 250 ml limonáda s kolou, jako s Coca-Colou přikutí. Takže prostě nějak asi docud, takže nějak tak nebo tak, jo. Tak další otázka je 6. No. No, to je No. Další otázka? To je 6, že? Jaký je tvoje nejoblíbenější film? Tak to je těžké, protože já mám i pohádky nejoblíbenější a jako film to není, ale je to z Nickelodeonu, Změna hry. Ano, dobře. 8. otázka. Tvůj nejoblíbenější horor? Jestli to oko. A o čem je to oko? Vlastně to je od Hany, od Jessica Alba. Ona vlastně hraje slepou holku a vlastně jedna holka jí daruje oči a ona bude vidět vlastně to, co se jí stalo. To znamená, že
Byla Co se oběšena, stalo toho? ano, byla oběšena v dělech v zrcadle. A další taková strašná věc. Jo. Takže osmá Osmá. otázka. Tvůj první kluk? Danek? Devátá. Tvůj poslední kluk? Adam. Jo, to byla otázka, dobře. Teď poslední, že? Mhm. Tam musí být úplně nejtěžší. Nebo to je jedno prostě jaká. Kolik je 7x8? Je mi 56. Ty je něco těžkého, že? No tak ještě jedno, jako, protože to jako nebyla otázka. Třeba Jo. přemýšlela bych si... Tvoje nejlepší kamoška? Já jich mám hodně. Maggie. Magda. Můžete ji sledovat? Taky tak. To řekni aspoň, jak se jmenuje na YouTube. Nevím. Asi... Maggie Višňová, ne? A jo, nějak tak jako Maggie, Višňová, něco takového. Tak, dobře. Tak to je asi všechno. Ano, tohle je všechno, doufám, že se vám video líbilo a teda další video ještě trochu budeme přemýšlet, jaké to bude a to bude zase Igrou, takže čau, Gobelo.